Dobrý den, studentky a studenti. No a k tabuli dnes půjde. Slečna Almanová, Tomáš Andr, pan Petr Bouška, David Buša, Hanka Filipová, Martina Hošťálková, Eva Jiránková, Vilém Kočandrle, Lucie Krčková, Pavel Křič. A pojďme. To už je tento týden po čtvrté. Já se nebojím, já to všechno umím. Och. Země obíhá kolem slunce. A pak protéká Egyptem, kde se vlévá. Do roku 1848, kdy došlo k odmocnění tohoto členu a posléze odpojení vakuoly, přičemž kvůli německému původu emigruje až na samé hranice Říma. A to napadlo a rozbil vojnou vazbu těchto atomů. No, chlapci a děvčata, budeme samozřejmě zkoušet. Mimochodem, soudruha generálního tajemníka pověsíte pěkně zpátky. Ale až po zkoušení. Lucka Lísková, Jarda Machek, Filip Majkus, Tereza Maulenová, Lee Baumrodová, Lucka Berlingerová, Pavla Pochálková, Pavel Pustina, pojďte. Promluvíme si. Soudru bude zkoušet. Ten je sladký. Soudruhu, dnes se opravdu necítím být připraven. A v bouři útoků, v děl hřmění. Zážící zemi železem, my volají jsme jméno Lenin. Jak nikdy volat nebude. V něm bylo vše, i pole v dáli. V něm byl náš východ z věčné tmy. Dub neroste z tak tvrdé skály. Jak s Leninem jsme srostli my. Eva Radová, Slávek Rizon, Štěpán Kařinová, Slovková, Špinka Josef, je tu vůbec, Lucka Tašnerová, Josef, Traxo samozřejmě, Milan Vocelka a Martin Vrbický. Tak to. Co? Miláčku, počkej, zavolám ti později, jo? Teďkom budu muset být zkoušen. Tímto svým dílem zapříčinil požár Národního divadla. Při jeho učení dostal úplavici. A před svojí tragickou smrtí přešel na slonu Alpy. Nůžka jenom zlatá. Kdo má tu zmaří, hodí si v září.